Bodem číslo 6 je dávná žádost o dotaci na rozvoj sportu, to je takzvaná ta velká dotace, která je z zastupitelstva. Dostali jsme žádost od HC Cat Park Praha na výměnu nebo respektive pořízení povrchu na hokejbalové hřiště. Nijak jsme do ní nezasahovali, veškerou dokumentaci, která tam je, máte před sebou. Finanční výbor i rada doporučila schválit tento materiál. Hokej HC Cat Park Praha již po šesté v řadě vyhrál titul mistrů republiky extralize mužů, zároveň se starají o ten poker dětí. A je tady i stanovisko hokejbalového svazu. Prostě ta plocha už nevyhovuje, už se to tam nafukuje, na tomto extralize nemohli hrát. Čili je samozřejmě logické, že požádali městskou část, na dotaci si včáhnout nemohou, protože to podle informací není v tuto dobu vypsaná, proto navrhujeme schválit tomuto klubu, který funguje dobře a dlouhodobě se stará o mládež městské části a chodí tam děti ze 13. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu, pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Já bych měl několik komentářů nebo dotazů. Berte to prosím, takže se to netýká konkrétní kartu, spíš je to k dotacím obecně. Nebudu v tuhle tu chvíli otvírat otázku nebo téma, které taky občas otevíráme, jako způsob přidělování dotací, ne standardizovaně, ale na žádost, ale v tomhle případě by to bylo i svým způsobem výjimečné, protože ta částka je relativně velká, přesahuje 1 milion, zároveň je to něco, co je svým způsobem urgentní, ale možná i k tomu by směřoval můj první komentář, tam teda pro zase ty, kteří nejsou v tom detailu, se jedná vlastně o dotaci na výměnu povrchu toho hokejbalového hřiště, s tím, že vlastně ten povrch tím šetřením hokejbalové kontrolní komise, či jak se orgán nazývá, byl vyhodnocen jako nezpůsobilý pro extraligu. Ten materiál přišel jakoby, nebo ta informace o tom žádost o dotaci z mého pohledu relativně rychle. Moje první jakoby podívení je nad tím, že ale vlastně neznám jako technologicky, jo, že je možné vlastně, že se hřiště z nějakého provozu schopného stavu dostane do stavu, kde musí být vlastně hokejbalovou asociací udělená výjimka, aby se vůbec sezóna mohla zahájit. Ono to vlastně souvisí i s tím dotazem nebo komentářem k tomu, proč vlastně nebyly ty dotace žádány někde jinde. Protože pokud vím, tak magistrát každý rok hlavně města Prahy vypisuje dotace na podporu sportu. Je tedy otázka, tam bylo totiž, když ten materiál prošel výborem, dokonce dvakrát, pokud mám správné informace a doplňovali jsme nějaké informace, tak tam bylo vlastně jako uváděno, že ty dotace v tuhle tu chvíli jako na magistrátu nejsou vypsané. A možná je pravda, jako, že v tuhle tu chvíli nejsou, ale za mě je otázka, proč vlastně takhle nákladnou investici, kterou prostě ten provozovatel musí vědět, jakoby, že přijde, řešíme na poslední chvíli a ne s předstihem. Tohle je možná komentář, který směruje přímo tedy ke kertu. A ty další, jenom chtěl jsem znovu zvednout otázku a vlastně se zeptat, jestli jakoby městská část má nebo nezvažuje nějaké standardy pro přidělování dotací ve smyslu toho, že když jsem se třeba díval, neviděl jsem, že by nebyla určitý závěrka kertu ve sbírce. Co vím, tak tohle je třeba jeden ze standardů, který pro udělování magistrátních dotací funguje. Je to myslím, nejenom tohle, ale možná nějaké další věci, některé věci máme pokryté, nějaké zobrazování sponzora, předložení, vyúčtování a tedy. Možná ještě jednu věc zmíním, to je předložení nabídek. Tam vlastně nebyly alespoň při prvním projednávání ve výboru předloženy alternativní nabídky od dodavatelů, kteří by ten povrch měli vyměnit. V reakci na tohle bylo následně doplněno vlastně pouze jakoby informace, že jiní dodavatelé by vlastně to nebyli schopni zajistit takové technologicky v takovém provedení, ve kterém by to bylo potřeba.
ale zase když to vezmu jako ze svého pohledu, jo, já jsem samozřejmě jen jakoby zastupitel, v zásadě běžný občan, nejsem odborník, a pokud já mám schválit milionovou dotaci, tak mi úplně jako nestačí, když mi někdo řekne, jako, že věřte tomu, že prostě ty další dva dodavatele by to takhle prodat nemohli, když já se zároveň podívám na stránky asociace hokejbalu a tam vidím, že vlastně všechny, že i ten hokejbal tam doporučuje nějaké tři dodavatele. Jo. Takže z mého pohledu, já samozřejmě, já myslím si, že kolegové tady mají podobně jakoby principiálně, podporujeme jakékoliv prostě sportovní aktivity, které jsou využívány v městské části Praha 13 a víme, že KERT má fakt úspěchy v tom, co dělá, je to extraligové město, ale pořád zase spravujeme tady ty peníze z nějakou péči řádného hospodáře. Myslím si, že by to mělo být o tom, že vlastně máme nějaké standardy a zároveň v tomto případě si myslím, že je to něco, co se mohlo řešit jakoby opředně. Děkuji. Stručná reakce. Na hlavním městě měly standardy a jeli podle nich, pak skoro celou tu komisi pozbírala policie. To za prvé. Za druhé, v minulém volebním období se moc nerozdělovalo, proto nebylo o co žádat, protože já nechci do toho tát úplně politiku, ale tam byl jakýsi radní Šimral, který měl na starosti dotace, já nechci být příliš klučný, ale Tomáš Murňák moc dobře ví, jak to tam fungovalo nebo nefungovalo, jak ty dotace. On ani nevěděl, že má sport, ale budíš. My jsme se ptali a informovali i u Olympijského svazu a oni, chtěli jsme od nich nějaký standardizovaný modely, jak rozdělovat ty peníze. On to nikdo neumí, on nic takového neexistuje, vždycky je v tom nějaký subjektivní dojem. A pane zastupiteli, ještě jednu věc. Já možná jsem hrozný dobrák a mám tendenci vás furt chránit, ale vy pokud začnete si vytahovat nabídky a začnete zasahovat do toho, která firma by to měla dělat, nebo i se informovali o to, tak přebíráte zodpovědnost za to, jakým způsobem rozhodnete, jestli tato firma je lepší nebo není. To je prostě záležitost čistě a jen toho subjektu a varuju před tím, abychom přebírali a jakákoliv komise zodpovědnost na tom, jestli to má dělat ta nebo ta firma. Já vím, že jste to tak nemyslel, ale tím samozřejmě se dostáváme na velmi tenký led a proto jedeme čistě podle zákona, aby bylo jasné vyúčtování té dotace, ale to, jestli ten povrch, například ten povrch, má být od toho a toho dodavatele, jestli je ta cena správná nebo není, nebo jestli ta nižší cena je výhodnější a lepší pro ten oddíl, do toho bych se fakt nepouštěl, protože tam se dostáváme na velmi tenký led, kdy přebíráme odpovědnost za to a v uvozovkách pak už bychom rozhodovali třeba i o tom, nebo říkali, když od nás dostanou peníze, protože jsou to naše peníze, celé městské části, jaké mají koupit hokejky, nebo jestli dres má být z bavlny nebo nemá. Já možná to říkám až absurdně. Ale fakt je to velmi tenký let v tomhle tom. Proto ty dotační programy a tyhle věci fungují. Buď, když to dělá sportovní svaz, nebo ta Národní sportovní agentura, tak tam má odborníky na to, který opravdu detailně studují, jakým způsobem to má být a od koho dodáno. Tady my čerpáme z informací, že svaz řekl, že povrch už nevyhovuje. Mimo jiné ten povrch, oni se samozřejmě hokejbalisti o tom nevědí už minimálně 2 roky. A my jako městská část také. A oni se to své pomocí vždycky snažili opravit a vždycky to nějak jako fungovalo s tím, že to nedospělo do té situace, že by žádali o nový povrch. Ale teď se stalo to, že prostě už ten povrch upravit nejde. Takže to je celá ta anabáze vlastně toho způsobu toho povrchu. No a to je asi k tomuhle z tomu všechno. Jo, a pak ještě jednu věc bych řekl. Jo. Opravdu, jako vstupování do těch žádostí i třeba na komisi poradního orgánu rady, na komisi toho sportu, tak ono, kdo rychle dává, dvakrát dává. A komise samozřejmě z takových makových důvodů se třeba přes prázdniny samozřejmě nesešla, což je zcela objektivní. A víceméně
Těch dotací se rozdělil minimum a některé sportovní kluby na ní čekaly a vlastně teď už jsou trošku vníčeny. Takže ono na jednu stranu mít komisi a je úplně jedno, jakí jsou tam členové, kdo rozhoduje a podobně. Je na jednu stranu pěkné, my jsme to udělali, ale na druhou stranu to nese administrativní k tomu příslušné termíny. A najednou zjišťujete, že na akci XY, kde potřebovali 20 tisíc, tak akce už se dávno konala a ty peníze nedostali, že jo? Protože prostě komise se nesešla, protože nebyla usnášení schopná. A třeba i od našich členů, já nevím, jo, to prostě tak je, to je realita. Takže všechno má své klady i své zápory. Tak, to je všechno, technicky pan zastupitel Hrdlička. Tam doplním pro vysvětlení, no, to není o tom, vy jste to zřejmě ani tak nemysleli, že já bych chtěl zasahovat do výběru, ve finále je to vaše, nebo tady nás všech, jakoby politické rozhodnutí, ale myslím si, že není zasahování, no, pokud jako já jako zastupitel vlastně vidím, že jsou tam nějaké různé nabídky a vlastně potom, pokud ten klub si vybere z nějakého důvodu to nejdražší, a dokáže to nějakým způsobem zdůvodnit. Proč ne? Je to ve finále jakoby opravdu politické rozhodnutí. No, ve finále je tam vysvětlení, že je jakoby jediná, jo? Jako ano, ale... OK, já si nebudu zabírat. No, dobrá. Jenom, já nevím už, jako já jinak to neskontroluju samozřejmě, ale je možnost, a je potřeba to více bodově ukotvit. Víme, co to znamená. Další dvě firmy ukotvení povrchu v nabídce vůbec nemají. Takže může to dělat jenom ta, která je schopná to ukotvit. Já nevím, já hokejbal v životě nehrál. Já musím věřit to, co mi tady píšou, ale to dělám dnes a denně v tisíci jiných věcech. A nebo začnu hrát hokejbal, začnu tam chodit a budu 5 let tam chodit, abych zjistil, jestli se tam musí nebo nemusí kotvit. Jinak to nerozhodnu. Pan zastupitel Podzemský. Díky, až začnete hrát hokejbola, se budu rád úplně. Já bych jenom doplnil pana Hrdličku spíš jenom vysvětlení, proč jakoby Praha 13 sobě s tím úplně souhlasíme. Rádi podpoříme sport veškerý, každopádně když to máme vlastně, tak pro nás je to takový sport a rádi bychom prostě, aby ty dotace šly na více sportovních odvětví v rámci Prahy 13. Děkuji a to je přesně to hodnocení, které vy jste řekl. Je to úzkoprofilový sport? Já nevím, jestli je nebo není. Jo? A tohle, když do toho začneme vnášet, nebo mě se, já to často zmiňoval, mě se líbí rugby, hrál jsem ho, takže bych jako, tak se mi líbí, že bychom udělali stadion na Praze 13. Podporovali nic jiného, protože tam chodí víc lidí a je teď mistrovství světa v rugby. Takže hodnotit to, jestli tam chodí málo nebo hodně dětí, nebo jestli je lepší skate, nebo jestli je lepší fotbal. Teď narazíme na to, že ve fotbale, jaký oni se tam dějou hrozný věci, tak nedáme sokou ani kolumu, protože tam nahoní jde Berbra, nebo jako... To prostě, když do toho zaneseme, tak jsme úplně někde jinde, jo. Takže tady, já samozřejmě vím, že to nepodpoříte, jo. Ale vy to nepodpoříte ne proto, kvůli kartu, ale kvůli tomu, že to podporuje koalice. V tom není. Tady, v tomhle konkrétně, to bylo vás. Pan zastupitel Kalota. Vzhledem k tomu, co se tady teď říkalo, na všem je trošku pravda. Já bych měl takový návrh vylepšení dát do těch dotačních standardů spoluúčast. Protože když máte spoluúčast, tak ty subjekty jsou motivovaní k tomu, aby opravdu nějakým způsobem šetřili. Znáte, když někomu dáme plnou částku vždycky, tak je mu vlastně jedno, jestli to bude 1 milion nebo 2 miliony. Může se v budoucnu stát, že to skutečně někdo natáhne, tady kolegové naznačujou. Neříkám, že je to tenhle případ, ale stát by se to mohlo. My máme plné zkušenosti dlouhodobě s tím, že jsme dělali menších částek 20%, teda u větších částek 20% a u menších částek 50% spoluúčast povinnou pro to, aby ta dotace byla obdržená. A kdyby to třeba mělo být 5% nebo něco malého, tak pořád to ještě má ten motivační význam pro ten příslušný subjekt. Takže já bych se přemlouval za to, myslím, že by to bylo rozumné, aby se v těch dotačních pravidlech nastavili nějaká povinná procentování, byť třeba malá spoluúčast. Jo, tak tohle je zrovna návrh, který si myslím, že je.
akceptovatelný, jestli podíváme se na tu... Takhle, ono totiž většina těch dotací, samozřejmě tam spoluúčast je, akorát, že není natvrdo napsaná a není třeba v tom materiálu. Ale myslím si, že tady bychom se na to mohli mrknout, jakou výši třeba spoluúčastí v těch částkách. Někde to bude jenom, že to vlastně v zásadě napíšou ty žadatelé, že to tam už dávají, jako takový, a můžeme to mít v těch podmínkách, takže já ještě poprosím Michala Drámka, si na to sedneme a mrkneme, jak to mají jinde, jestli je 5% je hodně nebo 20%, to teď nedokážu říct, ale tohle si myslím, že má hlavu a patru, Michalem, pak se na to mrkneme, jo, děkuju. Pan zastupitel Lutňák. Dobrý den, já jsem chtěl jenom upravit to, že já jsem na magistrátu neměl na starosti sport, to možná bylo nějaké, možná jsem to špatně rozuměl a jenom jsem chtěl dodat, že vlastně, co si tak já pamatuju, tak obvinění vlastně už bylo z předminulého období volebního a ty standardy vlastně dělal až pan Šimra vlastně v našem období, nevím, jak vlastně dopadne. Je to tak. Z toho z období před Šimralem je obžalovali všechny. A Šimral dělal 4 roky pravidla, takže 4 roky se nic nerozdělovalo. Jo? A pravidla nebo minimum, jako, jo? Nebylo to žádná ta. Takže, a teď vlastně je to tak, že nikomu se do toho moc nechce a zejména se nikomu nechce do té komise pro sport, aby to rozhodovalo, aby nedopadlo jako kolegové. Jo? To je realita. Mě tam nejsou výpad, co? Že ne? Mě tam seš? Kdo je další náhradník za to vkupat na ten jedné kusem? Takže takhle, to je jenom jako, ono je to částečně usměvné, ale částečně je to bohužel realita vůbec, zejména u těch sportovních dotací. A ještě pan zastupitel Hlička. Já mám jenom ještě potřebu reagovat na to ukotvení, na to vaši reakci, že to tam napsané jako ano, tam je vlastně napsané je to jediná firma, která dodává to ukotvení, které my potřebujeme. Ale ani já hokejbalu nerozumím a když mám vlastně být, když to řeknu jako safe a udělat nějaké rozhodnutí o vydání peněz z pozice zastupitele, tak pro mě, když se na jednu stranu dívám na informace hokejbalové asociaci, která říká, 3 dodavatele můžou dodávat příště a na druhé straně vidím prostě, že ale jenom tenhle nám dodá to, co potřebujeme, pro mě by samozřejmě jakoby bylo bezpečnější a jistější, kdybych já měl třeba vyjádření od těch zbylých dodavatelů v tom smyslu, ano, tyhle ty potřeby, které má prostě zrovna tento klub s ohledem prostě na jejich hřiště, skutečně nedokážeme naplnit. A nechci tím říkat, byť přesto tím říkám, jakoby, že nedůvěřuji prostě vedení Kertu, o tom to není, jde mi o ten princip prostě. Radši bych tam viděl opravdu všechny 3 nabídky a ve dvou napsané, my to neuděláme, a jedním my to uděláme, než vlastně vidět tam jen jako jednu s tím tvrzením, že jen ta to dokáže. A o to mi šlo. V zásadě to už si dáváme nějaký podmínky a pravidla, vstupujeme do toho výběrového řízení svým způsobem, to je jejich. Já vlastně ani nevím, jestli oni mají výběrový řízení, jestli to je jako korporace k tomhle, nebo subjekt, nebo něco takového. To prostě, jako já nedokážu instruovat, nebo nikdo z nás ani to nebudeme dělat, abych oslovil ještě hokejbalový svaz třeba. Ať firma ta a ta napíše, že tohle dodat neumí. Jo. A pak můžeme chtít, a proč to dodat neumí. A ještě další věci, jinými slovy, pak ty prachy nedostanou k tomu výběru. Jak do toho vstoupíme takhle, tak to znamená prostě nedat nic. Oni si musí zodpovídat za to, že ty peníze jsou vyúčtovaný řádně, že jsou účelně vynaložený. První, kdo je bude kontrolovat a řvát na ně, budou ty hráči a ten svaz, když to udělají špatně, když to bude blbě. Takže to jsou ti koneční spotřebovávatelé, ti budou ti, kteří budou říkat, hele, a oni jdou do toho rizika, že když od nás dostanou tu peníze a udělají to špatně, že je budou muset vrátit, že dokonce budou muset vrátit i s nějakým penále, tam ještě nějaký navýšení a podobně. Ale ve chvíli skutečně vstoupíme na tenký let toho, že chceme vidět ještě víc ohledně nějakého toho hřiště jako takového, tak se nedobereme ničeho. Paní zastupitelka, Bero. Já bych si chtěla nejprve ohradit, že bychom byli proti a priori, protože to je z vaší strany, to vůbec není. Tam hodně dětí i u nás v klubu, kteří chodí do Kertu a hrají. Takže to není ten důvod, je to důvod právě proto, že ten způsob přidělování je standardní a pokud vlastně ta dotace nějakým způsobem probíhá, tak je naprosto logické, že vlastně chceme vědět, jak se došlo k tady té firmě. To vlastně to je u každé dotace takhle to snad probíhá, že
že aspoň víte jako nějaký pozadí, nebo jestli někdo přijde jen tak jako háže čísla a říká nějaký svůj názor, tak potom nevím, jako, co se jako opíráte. Potom, že to vyrušila, já nevím, ta částka je opravdu velká, je nestandardní, a tím pádem by chtělo zdůvodnit, jak proč. Děkuji. Dále pan zastupitel Hrdlička, po třetí k tomuto materiálu, samozřejmě podle jednacího řádu. Asi nás musíme nechat, my bychom měli nechat hlasovat, když to nikdo nespochybní, tak samozřejmě máte slovo. Jenom jsem chtěl reagovat, podle mě možná se nechápeme v tom, kde je ta hranice, nebo možná každý máme jinakou hranici toho vstupování. Pro mě to, že vlastně máme nějaké, opět použiju to slovo standardy, které říkají, že součástí každé žádosti o dotaci musí být předložení nabídek alespoň, nevím, pásům od dvou, od třech jakoby dodavatelů. Tohle to podle mě není jakoby zasahování do toho, jakým způsobem potom bude vybráno. Tohle je podle mě standard. To je podle mě něco, co jako nám všem, jako zastupitelům, kteří tady potom pro to hlasujete, dává nějakou jistotu, že vás potom nikdo nebude osočovat z toho, že ale proč jste to podpořili, když tady, nevím, mohlo být řešení o polovinu levnější. No, takže já se opravdu nemyslím, že to je něco, kde bychom šli za nějakou hranici toho, co je nepřípustné. Michal Drábek. Já teda jsem překvapen, jak tady slyším něco o nějakých standardech. Vážení přátelé, každý vypisovatel dotace dotačního titulu má své vlastní standardy. Já se dotačními tituly zabývám, řekněme, 20 let. Takže si dovolím tvrdit, že o tom něco málo vím. A pokud se jedná o nějaké nabídky, tak někteří, ano, vypisovatelé dotací, například Státní fond životního prostředí, ty stanoví tvrdý podmínky, nařizuje těm uchazečům postupovat podle zákona o veřejných zakázkách a tak dále a tak dále. Tohle skutečně není věc městské části, aby nařizovala někomu, že má postupovat podle zákona o veřejných zakázkách. Je se teda třeba tím, že máme tři uchazeči o tu zakázku a vypadá se to. Každý, kdo se mnou přišel do styku, ví, že jsem šťouhral, rejpal a že si nechám všechno doložit. To je vidět i na tom jednání té komise. A tam je i zastoupena opozice. Já se s každým členem opozice bavím, vysvětluju své důvody, chci po něm jeho argumenty a chci se snažit dospět k nějakému konsenzu. A jsem ten poslední, který by kterékoliv zastupitele nebo člena rady chtěl vystavit nějakému stíhání, ať už za cokoliv. Já vím, jak to vypadá. Já jsem dlouhá leta pracoval v ministerstvu obrany a kolem mě ty lidi v řetězech tahali a svítili nám všem do očí. Takže vám říkám, že nemusíte mít obavu z toho, kdyby jsme něco tady chtěli podcenit. Děkuji. Pane zastupiteli, děkuji. Naprosto vám věřím, protože nemám signál, že po 20 letech, v průběhu 20 let by vás někam táhli, takže to je, myslím, dostatečná kvalifikace. Pan zastupitel Mucala. Pan tady návrh ze strany SPD, tuším, upravit ty naše standardy tak, aby tam byla i spoluúčast. Já bych navrhoval při vyšších částkách, dejme tomu přes 250 000, požadovat, aby organizace, které tu dotaci přidělujeme, měla zveřejněné hospodaření, anebo nám aspoň základní převodu poskytla předem. Protože když to řeknu naprosto, tak my vlastně ani nevíme, jestli si o dotaci na to sami nepožádali, taky někde jinde. V extrémním případě. To bych bral jako nějaký jako element. Je to účelová dotace, je to dotace na nějakou konkrétní věc, na konkrétně vyčíslenou částku a právě proto by mi přišlo docela standardní a měli bychom to požadovat, aby to vyčíslení a to, jak se k té částce došlo, bylo v té žádosti. Z mýho pohledu, čistě z mýho osobního pohledu, nestačí říct, umí to jenom Franta, protože Pepa Lajza to nedělají, ale prostě mělo by tam být. Já jsem požádal Frantu, Pepu a Lajzu a Pepa Lajza mi oficiálně sdělili, že tuto technologii neumí nebo ji umí za to nekratuje. A to v té žádosti není. A poslední věc je, já mám teda stále za to, to se tady trošku přešlo, že jak v roce 2022, tak v roce 2023 hlavní město vypisovalo dotace na sport
a má tam i investiční kapitolu. A já si trošku myslím, domnívám se, že Kert Park už si zvyknul, že od Prahy 13 vždycky dostane a vlastně se na to město ani neskusil obrátit, protože žádosti napsal, že prostě na městě nic dostat nemůžou, protože se nic nevypisuje. To přece není pravda, to se můžeme přesvědčit na dlouhých stránkách hlavního města. Takže si jako trochu říkám, co by vlastně Kert Park dělal, kdyby jsme tady neměli ty kasína a ty automaty na Praze 13, možná by vůbec neexistoval. Díky. Děkuji za názor. Máme nějaké hlasovatelné usnesení? Nemáme, čili končíme rozpravu k tomuto bodu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 20, 10 proti, zdržel se 5. Děkuji. Bod číslo 7, prodej pozemků, čísla parcelní v Jinovicích. Jde o pozemky bývalé cesty, která vede po soukromých pozemcích. Žadatel nás požádá, ten majitel těch okolních pozemků, o prodej těchto pozemků podle cenové mapy vychází cena tak, jak vidíte. Jak vidíte, souhlas výboru i rady. Máte, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, kdo proti, zdržel se 5, děkuji.